myslel, že se jde do auta pro ten program. No, já no, jsem, ale že... to jsem měl původně, ale na to se šlo. Cesty, já bych si šel pro bundu, mě je docela zima, já jsem tady na volno. Jo, jsi jak můj fotr, ale to je furt vás. Aha, dobře, ty máš ty vole sweater. Na co jsem dal, no. No ne, tak budem chodit tam, tam vyšně pro pivo. No. Jo, já jsem tam čet, že tam mají do 20, vole. To se posrali, ne? Ty vole, to hovno vydělaj, ne? Ty ve předu, počkej! Paráda. No nyní. Vy jste strašný. Unavený. Ale a v 9 hodiny vidíš, jak hrabu chodě. No pozor, ona mě ještě veze domů. No, my jsme šel v Liberce, jak jsme v Liberce. My jsme chrápali a mám, já mám pěkný spánec, bro.